Dobrý den, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát koukáme teda zatím společně na okýnko, ale není to ledajaké okýnko, je to bouda, kterou obývají kakadu palmový a ty nám na začátku roku snesly vajíčko a my se společně podíváme, co nás tam čeká za překvapení, protože mláděti by mělo být 24 dní a my se koukneme opatrně, no je tam prdělá. Tak, takhle vypadá mládě kakadu palmového. Takže má ještě velký kus cesty před sebou, ale vypadá výborně. Jak vidíte, rodiče, vlastně ty větvičky štěpí na malé kousky. A my ještě pak přidáváme pomalu postupně okus, aby mohli mláděti přistýlat, aby bylo kolem něho čisto. A pětkrát, šestkrát denně jim nosíme potravu, aby měli vlastně mláděčím krmit. No a my si můžeme takhle pochlubit, že pravidelně patříme mezi ty, kteří odchovávají přirozeně kakadu palmové.